Vyhodnocení oprasení je sestava, s jejíž pomocí lze posoudit efektivitu oprasení podle týdnů. V prvním sloupci nalezneme počet se zapuštěných prasnic v daném týdnu. V následující sloupce zobrazují počet prasnic, které ztratily status březí prasnice v jednotlivých týdnech od zapuštění. Následuje sloupec s počtem uskutečněných porodů a aktuální počet zvířat, které mají stále status březí prasnice. Na každé modré číslo můžete kliknout myší a zobrazit detailní informace. Následuje sloupec aktuální procento oprasení. Tento ukazatel počítá podíl porodů a zapuštění. Všimněte si, že v této sekci jsou stále březí zvířata, tudíž i procento zapuštění je stále nulové. Naopak zvířata zapuštěná v dřívějších týdnech již mají tento ukazatel nenulový. Očekávaná porodnost je naopak maximálně možné procento oprasení. Údaj bere v úvahu zvířata, která již ztratila status březosti a předpokládá, že aktuálně březí zvířata porodí. Následující sloupce počítají průměrné hodnoty narozených slat pro každý týden zapuštění. Tyto ukazatele lze vyčíslit pouze pro uskutečněné porody. V týdnech, kdy zatím nedošlo k porodům, jsou ukazatele nulové. Vyhodnocení oprasení lze parametrizovat řadou volitelných parametrů. Můžeme si nastavit, že chceme posoudit pouze zvířata na vybrané paretě. Vybrat si pouze konkrétní linii prasat, případně zobrazit ztráty březosti jen z určitého důvodu.